úloze číslo 1 nás bude zajímat, v průsečíku kterých příček se nachází střed kružnice vepsané. Mějme tedy trojúhelník například A, B, C. A pojďme se zkusit sestrojit osy úhlu. V případě, že sestrojíme osy všech tří úhlů, vznikne nám bod, který si můžeme pojmenovat třeba S. V tuto chvíli nám stačí spustit kolmici na kteroukoliv stranu a najdeme poloměr kružnice vepsané. Proč zrovna střed kružnice vepsané leží v průsečíku os úhlů, si nyní ukážeme. Pro každý bod ležící na ose platí, že jeho vzdálenost od obou ramen je stejná, tedy velikost úsečky XY se rovná velikosti úsečky XZ. V bodě S, to znamená ve středu kružnice vepsané, se nám právě protínají všechny tři tyto osy, tedy pro bod S platí, že je vzdálen stejně od všech tří stran trojúhelníka. Tedy bod S je střed kružnice vepsané.